Guys, jdeme natočit video pro mého kamaráda Jachima, je mu to vědomaný, protože prostě je mu to vědomaný, prostě jdeme. Prostě nevím, co mám dělat. Nevím já nevím. No, jelikož je to tu nějaké nakřivo, takže baj. Ale po taky radši ne, protože tam je tma. A tady taky. No, takže nějak tak. Takže prostě, no. Mi to. Počkej, minutka, něco udělám. Tu já jsem Pepa. Co chceš? Asi nic. Nějaký chrabr tady stojí. Nazdar, more. Bro. Neříkej mu takhle sprostácky, ty sprostáku sprostáckej. Já mám pocit, že Pepa je nějaký fláklej. OK. Už se doprčit všichni nechte na pokoji. Oj, chytej. No, takže nějak tak. To byl náš psi. To prčic. Au. Takže dnešní video započne tím, že nějaký Pepa přijde a prostě přijde jako nějaká koule a potom přijde nějaká princezna a prostě já jsem princezna a zakončíme to tím, že se bouchnu do ruky. Jo. Tak čau.